My jsme chtěli vystoupit vítězstvím, což se nám nakonec podařilo, ale věděli jsme, že nás bude čekat houževnatej soupeř. A to jenom potvrdilo, jo? Je to o naší nekvalitě, kdy nedořešíme věci v boxu, kdy máme finální šance nachystaný, nedáme, byť zase chtěl bych vyzdvihnout golmana hostů, jo? Který předvedl dva zázračné zákroky podle mě, ale že jo, nespohodlníme si ten zápas a pak jsou to nervičky do poslední minuty. Neuhráli jsme ani bod, chtěli jsme aspoň tady bodovat, nicméně bohužel se to nepodařilo. No. Tak ale svět se nehroutí, tady určitě jako jsme nečekali, že bychom udělali nějaký světoborný výsledek a nakonec 2-1, aspoň to bylo zajímavé až do konce. Spokojení s výsledkem, protože znamená s vítězstvím, ale hra nebyla nějak přesvědčivá, protože jsme byli celý zápas lepší a nevěřili jsme plnou breakových situací, takže s výsledkem a ze třeba budeme určitě, ale zbytek určitě chceme vylepšit. Tak asi spokojený nemůžeme být, když jsme prohráli, ale já jsem z tohohle zápasu měl obavy, protože jsme v poháru dostali 9 gólů, takže jako zas na druhou stranu jsem spokojený, že jsme tady neinkasovali moc gólů a myslím si, že i jsme šáhali, i když jsme byli, bych řekl, trošku horší, ale šáhali jsme i po tom bodu, kdy jsme mohli z rohu vyrovnat, takže jako myslím si, že vstup nebyl zas tak nejhorší. Začíná válka, jo? Podzim je pryč, je tady jaro, hrajeme o sestupy, o postupy a po 3 měsících přípravy jsou všichni prostě na tom fyzicky stejně a to smazává rozdíly, takže my jsme byli na boji připraveni. Jsem moc velký očekávání neměl, protože my jsme, když to vezmu, tak v téhle sestavě jsme ani jeden přípravný utkání neodehráli, protože máme nějaký zranění, nějaký dovolený a sešlo se to tak, že tady vlastně chybělo 5 hráčů, což si myslím, že je hrozně moc. No. Jo, tak nám se nepovedl vstup do podzimní sezony a díky tomu jsme se nějak v tom trápili a my jsme byli nachystaní dneska prostě vyhrát, aby jsme si to ulečili. Jo. Udělá vám to pohodu do kabiny, jo, zvedne vás to psychicky. Je to hromně důležité, jo, prostě úspěšně vstoupit do té sezony. Tak chtěli jsme začít hrát na 3 obránce, což jsme nějak na to přeskočili na nový systém a myslím si, že to nebylo tak hrozný a že to docela klapalo. Takže asi hlavně to, jo, změna systému. Takže chtěli jsme taky změnit systém a využívat víc krajní hráče takže a dávat víc gólů. Takže to se nevyplnilo, ale naši krajní hráči dneska zahráli, myslím, že výborně, takže to je to pozitivum na tom. Tak start do sezóny je důležitý, ale jestli to bude mít váhu nebo ne, to ukáže asi sezóna. Potom my jsme se za podzim dostali do nějakého středu tabulky, tak doufám, že jedna prohra nebo to na nás nezanechá nějaké velké následky. A říkám, hlavně nám tady chyběli 3-4 hráči, který patří do základu, takže si myslím, že zkrátka se to třeba i obmění nebo to a bude, když bude konkurence, tak si myslím, že kluci musí jít nahoru. My máme postupný cíl, my chceme mít úspěšný vstup a podle toho se chceme orientovat. Pokud se nám podaří co nejrychleji dotáhnout ztrátu, tak my bychom chtěli být na medailových pozicích.